Dobrý večer, vítejte u tématu Z1. Dnes se budeme věnovat biznesu a realitám. Nejdříve se zaměříme na současný realitní trh a jeho chování v době krize. Změnily se nějak za poslední rok ceny pronájmů v administrativních centrech? Chtějí nyní klienti něco jiného než před rokem? A který segment trhu je nyní nejzajímavější? Do studia přijde Eduard Forejt, náměstek ředitele realitní společnosti Jones Lang LaSalle. Hovořit budu také s architektem Vítem Máslem ze společnosti CMC Architects. A druhé téma. Developerská společnost Orko. Jak vypadá její současná situace a jaké jsou její šance na záchranu? To je téma pro viceprezidenta Orka Aleše Vobrubu a analytika společnosti Capitas Partners Jiřího Zendulku. A jen připomínám, že ptáte se hostů tohoto pořadu můžete i vy, a to po Skypeu na adrese téma.z1, e-mailem téma.z1@z1tv.cz anebo SMS-kou na číslo 733 697 200. Realitní trh zažívá v souvislosti s krizí nepříznivé období. Zatímco rok 2008 byl pro developery skvělý rok, vyhlídky pro ten letošní a příští nejsou nejružovější. Zatímco na trhu s bydlení jsme byli svědky výrazných propadů cen, v případě trhu kancelářských prostor toto neplatí. Až na výjimky cena pronájmu za metr čtvereční kancelářských prostor zůstala stejná nebo se dokonce zvýšila. Paradoxně to je to, co nejčastěji slýcháme, je krize bude levněji, on je tomu pravý opak. Určitě není zásadně levněji. Je tady pár exemplářů, míním tím developery, kteří jsou ve stresu, majitele nemovitostí, kteří jsou ve stresu a potřebují teď agresivně nabídnout na určitou část, aby dokázali krýt cash flow a splácení úvěru. Ty ostatní případy, kde se dopronajímají prostory, tak ty běží v podstatě za stejnou cenu, ne-li malinko dráž. Jedním z důvodů, proč se pokles stavebních nákladů nepromítl do cen pronájmu kancelářských prostor, je také orientace developerů na vyšší kvalitu produktu. Samozřejmě, že se zhoršením situace na trhu vidíme určité změny, a to je právě doba, kdy se klade důraz na kvalitu. A za tu se vždycky platí a myslím si, že kvalita si svou cenu uchovává i v těžkých časech. Odborníci tvrdí, že se poptávka z hlediska výběru lokalit nezměnila. Mezi nejvyhledávanější lokality v hlavním městě i nadále patří Praha 4, 5 nebo 8. Největší otázkou mezi odborníky i nadále zůstává, jestli už trh našel své pomyslné dno. A mými hosty ve studiu jsou Eduard Forejt, náměstek ředitele Jones Lang LaSalle. Dobrý večer. Dobrý večer. A architekt Vít Máslo ze společnosti CMC Architects. I vám dobrý večer. Dobrý večer. Slovo krize skloňuje se ve všech souvislostech. A jak je to tedy ale v případě komerčních prostor? Jak je to s tou cenou, pane Forejte? Co se týče ceny, tam to je asi strašně důležité říct, že všichni předpokládáme, že s krizí půjdou ceny dolů. Jak jsem tam zmiňoval tady v reportáži předtím, tak ty ceny padly u některých nemovitostí, ale je třeba říct, že na začátku každého projektu a na konci každého projektu stojí ve většině případů banka. A ta banka určité limity, přes které nemůžeme jít. To znamená, vzhledem k tomu, že ten trh dlouhodobě nikam nestoupal, my jsme nebyli tak přehrátí, jako byla třeba Varšava nebo Polsko jako takové, tak my nemáme ani kam propadat. Když to převedu do lidské řeči, ty ceny se pohly minoritně dolů jenom na těch projektech, které trpí na neúspěšnost, a ta by asi byla i v době, kdy krize není. Tam, kde ty projekty jsou dobře pronajímané a ten pronájem běží dál, tak dokonce ceny rostou. Jak vy krizi pozorujete jako architekt? Jsou jiné zakázky, méně zakázek? Jo, určitě v tom segmentu administrativních budov těch zakázek ubývá. Takové ty velké kancelářské celky, které jsme projektovali v minulém roce nebo v minulých letech, to ubylo. A taky si myslím, že ještě vlastně ta cena nedoběhla asi tam, kde má být, protože dneska jsou na trhu ty budovy, které se stavily v loňském roce, které se postavily za poměrně vysokých stavebních nákladů. A samozřejmě i na té příjmové straně musí dojít k nějakému výběru buď nájmu nebo prodejní ceny, aby se to vyrovnalo, protože jinak ten developer je ve ztrátě. Takže pro ty developery, kteří postavili za draho, za ty drahé ceny, nezbývá nic jiného, než cenu držet. Na druhou stranu dneska můžou přijít na trh budovy, které se stavějí za nižší stavební náklady, takže si budou moct dovolit tu cenu snížit. Takže to je možná ten moment, kdy dojde nějakých posunech cenách. Mohou si klienti v tuto chvíli vůbec vybírat, protože nové developerské projekty se prakticky nestaví. Máte vy jim vůbec o co nabídnout? Co se týče současné nabídky, tam je relativně dost prostor.
Ono v roce 2008 se postavilo strašně moc metrů, řeknu 322 tisíc metrů, v porovnání s jinými roky, kdy se stavilo 150-170 tisíc metrů, tak vidíte ten nepoměr. A z toho my doteďka těžíme. Logicky se absorbují ty metry a teďka je potřeba se na to skutečně podívat v rámci jednotlivých lokalit a možná trochu detailněji, ale když to úplně zjednoduším, tak paradoxně větší klient má dneska taktéž větší problém, protože ty dobré projekty se postupně dopronajímají a řeknu zcela upřímně Praha 4, která je samozřejmě nejrychlejším trhem, takovým tím naším nejdominantnějším už dneska pro toho klienta, který má 2000, 2,5 tisíce metrů, chce být na jednom patře, tak nenabízí rozhodně tolik, co nabízela dřív. Vy jste zmínil atraktivní lokality. Co si pod tím vlastně představíte? Co je dnes pro klienty atraktivní lokalitou? No, těžko říci, protože to jsou strašně subjektivní pocity, ale zjednoduším to zase. Obecně, když vybíráme lokalitu a my stojíme u těch nemovitostí, už když se kupuje zelená louka a odhadujeme, jestli bude nebo nebude úspěšná ta daná lokalita, tak platí základní pravidla. V Česku je a speciálně v Praze je všechno velmi navázáno na metro a potom na služby v okolí. Je někdy až zvláštní, že lidi upřednostní ty služby v okolí před krátkou docházkou do metra, ale jakmile nemáte jeden z těchto faktorů, tak můžete v úvozovkách dělat cokoliv a podbízet se i s cenou a ti klienti tam nepůjdou tak lehko. Zase můžu zjednodušit, ten náklad na ten samotný nájem je 5 až 10% nákladu na pracovní sílu. Udělejte cenu o 2 eura nižší a ona vám to stejně nepomůže. Tam prostě ty parametry jsou někde úplně jinde. Pozorujete vy jako architekti, že klienti mají jiné požadavky, že třeba chtějí energeticky úspornější objekty? Určitě, to si myslím, že je novinka, že dříve hlavní parametr byl, aby se to postavilo za dobrou cenu, to znamená za co nejnižší stavební náklady a kdykoliv jsme navrhovali nějaké úsporné návrhy takové, které snižují provozní náklady objektu, tak od toho se odstupovalo, protože to samozřejmě taky něco stojí a dneska ten výhled do budoucnosti ohledně energii je poměrně nepříznivý, takže už klienti uvažují, jak ten barák vlastně zaplatit a zaplatit provoz toho objektu. Navíc se už najímají poměrně sofistikované konzultanty, kteří jim říkají, že se nemají zabývat jenom tím jasným nájmem, ale i vlastně kolik ten barák potřebuje na provoz. Takže vlastně ta situace se teďko zlepšuje a je to zaměřeno, že ty domy by měly být chytřejší, sofistikovanější a spotřebovat méně energii. To je jasný trend. Pozorujete vy zájem o tento typ staveb nebo objektů? Já bych to možná shrnul malinko jinak. Pan architekt určitě má pravdu. Dneska se díváme velmi detailně na celý rozpočet. Jednotková cena nikoho nezajímá, zajímá nás celkový budget na měsíc, na rok, na celé to období. Míním tím toho nájemce. Pravdou ovšem je, že nikdo za lepší ekologičnost toho projektu nepřiplatí víc. Tento motiv tam není. Ten motiv je většinou, mohu na tom ušetřit, samozřejmě je plus, pokud jsem ekologická budova, bude to významné do budoucna, ale v tuto chvíli, v době, kdy v krizi všichni řeší okamžité úspory, tak si nemohou dovolit přemýšlet, řeknu takto ekologicky. Ono to má svoji souvislost samozřejmě, protože ty budovy mají určité možnosti, jak uspořit, ale dokavať to nebude dostatečně, nesmí vás ta ekologie stát víc. Tak to samozřejmě, ale to je přesně ta kvalita, o které se bavíme, že vlastně ty srovnatelné projekty potom rozhodují takové věci, jako je provozní náklady budovy a to je ta kvalita, to jsou ty projekty, které jsou kvalitnější a které se na tom trhu platní. Přesně to je ta přidaná hodnota. Prostě navíc v současnosti ze vstupem do Evropské unie už platí různé energetické audity, které ty objekty musí splňovat a velké firmy, velké korporativní firmy potřebují už vlastně mít tenhle ten požadavek splněný, že ta budova se chová v souladu s těma energetickými předpisama, které jsou platné v Evropské unii. Takže dobré projekty, které splňují tyhle ty požadavky, tak samozřejmě je to ta kvalita, která má přednost. V souvislosti, možná, ano. Pardon, jestli můžu doplnit. Samozřejmě ta cena je pořád na prvním místě. Určitě, já bych jenom, aby se to ono se vyvanul jako veliký boom teďka energetických úsporných nemovitostí. Je třeba se na to podívat i malinko jinak, ono vzhledem k tomu, že ty servisní poplatky vždycky byly minimálně třetinou toho nákladu celkového, který platíte za ten nájem, tak byly podrobeny detailním analýzám. To znamená, ty budovy, řekněme, ve výhledu a posledních 5 let ani nemohly vznikat nějak energeticky nešetrné. Ty budovy se stavily, dneska se samozřejmě na to pověsí certifikace, snažíme se ji získávat, abychom prokázali, že jsme takový, ale jestliže řekneme, že servisní poplatek... Podle vás se tak už děje?
Ono se dokonce zpětně, já teďka nebudu říkat samozřejmě příklad, abych nedělal někomu reklamu, ale na jedné z nemovitostí jsme se rozhodli, že vlastně dneska děláme energeticky úspornou budovu a zároveň tu certifikaci získáme na budovu, kterou jsme postavili před 2 lety. Aby jsme prokázali, že ten developer tímto způsobem staví. Je to velmi jednoduché. Jestliže si vybíráte mezi nemovitostmi, tak chcete mít servisní poplatky, dneska jsou v úrovni 95 až 105 korun. Ta energie je ta hlavní část. Jestliže máte špatnou budovu, nikdy se nevejdete do tohoto rozmezí. V tu chvíli jste nekonkurenční. Jak je to se spekulativními projekty? To byl určitý trend v době krize, tedy že investor nezačal stavět, dokud neměl alespoň třetinu těch prostor, řekněme smluvně podchycenu, že o ně bude zájem. Vnímáte to ještě pořád, že tento trend na trhu pokračuje, anebo už se o to odstoupilo? Tak ta spekulativní je přesně ta obrácená, to znamená, začnu stavět a nic nemám. Ten trh dneska je bohužel postaven někde malinko jinak a řekl bych, že tady zapůsobila velmi globalizace, protože se všechno bere jednou mírou. Česká republika, která funguje dlouhodobě velmi pěkně a nedošlo tady k těm propadům a ani je nepředpokládáme, tak Česká republika je házena do stejného ranku jako Rumunsko, Maďarsko, Polsko, kde k těm propadům došlo. Banky samozřejmě na to reagují taky, samozřejmě z pohledu jakoby celosvětového a nastavují jasná pravidla, chápu to, tak snaží se udržet samozřejmě tu svoji teorii zajištěných peněz. Ale jestliže dneska jsme v té situaci, že musíme mít před pronájem 50%, zároveň se navýšila, dřív to bylo zhruba kolem 30% a ještě ne podepsaných smluv, ale exaktního zájmu. Dneska už musíte mít podepsanou smlouvu na 50% celkového objemu nemovitosti a dáváte vlastní kapitál 50%, což dřív bylo mezi 20-30%, tak vidíte, že to financování se v podstatě omezilo na takovou míru, že nelze stavět. Pane architekte, to je otázka těch bank, že vlastně ty spekulativní projekty vznikaly tehdy, kdy banky v podstatě financovaly ve 100% tu nemovitost. Jo. Takže tahle ta situace dneska není, takže ta spekulativní výstavba dneska není možná. Dotýká se podle vašich zkušeností ta krize spíše velkých developerských projektů nebo menších rezidenčních? Já si myslím spíš ty velké projekty, jako, protože vlastně ta cenová hladina není ustálená. Není ustálená cena stavebních nákladů, nebo aspoň nějaká předvídatelná, nedá se předvídat, jak se budou vyvíjet ty ceny za pronájmy, za prodeje. Takže to je vlastně hlavní problém. Když ty ceny se nějakým způsobem stabilizují, tak už se dá napočítat, že ta stava bude stát tolik a výnos to bude takový. To je problém, proč vlastně dneska nejdou velké objekty do stavby. A jaký je trend u těch rezidenčních objektů? U těch rezidenčních projektů, aspoň ze současnosti, kdy co se týče to, co vlastně dneska děláme, tak těch bytových projektů je samozřejmě víc, protože jednak to je privátní investor, který v rámci českých statistik má poměrně dost ušetřeno, takže vlastně tam není a není to vlastně závislý 100% na financování bankama. Takže ten rezidenční trh si myslím, že má daleko větší šanci teď vlastně nějakým způsobem pokračovat, tam, i když ne v takové míře, jako bylo v minulých letech. Panové, otázka pro vás oba na závěr, když srovnáte situaci v České republice a v ostatních, řekněme nám, blízkých evropských zemích, jak si stojí Česká republika? Tak pokud budeme hovořit z pohledu kanceláří a pronájmu kancelářských ploch a vůbec developmentu kanceláří, tak i ze zkušenosti, kterou mám já osobně s fondy, které samozřejmě nevlastní jenom u nás, ale vlastní po celé Evropě, a takovou zkušenost máme všichni v tom evropském měřítku, tak Česká republika se vede velmi, velmi dobře. Já jí to přeju, aby to udržela. Pane architekte. Musím potvrdit, protože my jsme měli projekty na Ukrajině, ve Vietnamu, kdy prostě byly velké, opravdu mega projekty, které všechny stojí a vlastně už stojí delší dobu, než vlastně vůbec ta krize jako doběhla do Čech, takže jako už ta problematická situace už trvá jakoby na těch výchovních trzích třeba, s kterým máme zkušenosti delší dobu. Čas pro toto téma bohužel vypršel. Já vám děkuji za návštěvu u nás ve studiu. Děkuji krásně. Děkuji. A teď už je stručný přehled dalších zpráv, které jsme zaznamenali za posledních 7 dnů, které se právě reality dotýkají. Ceny domů ve Spojených státech v červenci meziročně klesly o více než 13%. Vyplývá to z S&P Case-Shillerova indexu, který mapuje situaci na realitním trhu napříč Spojenými státy. Ceny domů v USA se propadly nejméně za poslední rok a půl. Podle odborníků se tak jedná o další známku ustupující recese. Knihovny, kanceláře nebo bytové domy, to jsou budovy, které letos ocenili architekti a stavební odborníci na soutěži Stavba roku 2009. Mezi 5 vítězi jsou především komerční stavby, knihovna v Hradci Králové, obchodní centrum City Park v Jihlavě a Classic 7 Business Park v pražských Holešovicích.
Majitelé většiny komerčních objektů se ocitli pod velkým tlakem. Spousta nájemců se totiž dostala do finančních problémů, takže se buď snaží prostory opustit, nebo zkouší vyjednat nižší ceny. Situace využívají i firmy, které přímo potíže nemají. Nicméně dříve uzavřely nájemní smlouvy za výrazně vyšší ceny, než majitelé nabízejí novým nájemcům teď. 5 českých bank v září zlevnilo hypotéky a zavedlo různé slevy. Lidé tak teď mohou ušetřit 10 000 korun. Informaci přinesl server bankovnipoplatky.com. Se slevami přišly Česká spořitelna, Komerční banka, Raiffeisen Bank a GE Money Bank. Nově se výhoda také dostane stávajícím klientům. Investice do komerčních nemovitostí v České republice za poslední 3/4 klesly o 88% na 125 milionů eur. V tiskové zprávě to sdělila mezinárodní poradenská společnost CB Richard Ellis. Objem realitních obchodů zůstává hluboko pod průměrem i v Evropě. Miliardové dluhy, další žádost o soudní ochranu, kolaps dohody s vlastníky obligací. Takový je poslední vývoj okolo společnosti Orko. Jedna z největších developerských firm v Evropě současnosti připravuje nový plán na restrukturalizaci dluhu a hospodaření. Co bude jeho obsahem? Jak probíhají jednání s firmou ConocoPhillips, která chce do Orka investovat? A jaká je budoucnost společnosti zatížené obrovskými dluhy? To byla témata rozhovoru s viceprezidentem společnosti Orko Alešem Vobrubou. Rozhovor natočil kolega Václav Černohorský. Na konci září vaší společnosti vypršela soudní ochrana před věřiteli a soudní administrátor u Pařížského obchodního soudu požádal o její prodloužení. V jakém stádiu se nyní tato žádost nachází? Tato žádost v podstatě je podána o francouzského soudu a řádu dnů by měla být formálně potvrzena francouzským soudem. Nutno říct, že soudní ochrana byla dána z 25. března letošního roku na 6 měsíců s možností prodloužení o dvakrát dalších 6 měsíců, čili v podstatě v rámci této lhůty se nadále pohybujeme. Jaká je tady v současnosti situace společnosti Orko? Společnost Orko pracuje na restrukturalizaci nejenom svého dluhu na úrovni skupiny, ale na restrukturalizaci celého hospodaření společnosti na takové vlastně inventuře jednotlivých projektů, které jsou buď konzervovány nebo prodávány v rámci nového aktualizovaného business plánu, který jsme komunikovali trhu. Budeme se nadále koncentrovat na země střední Evropy, na hlavní města v těchto zemích, na vlastně omezovat určitým směrem rezidenční development právě na hlavní města, hlavně Polska a České republiky, čili na Varšavu a Prahu. Vy jste v finanční situace zveřejnili, že dlužíte bankám zhruba 19 miliard korun, ale v tisku se objevily, respektive na serveru týden.cz informace, že celkové závazky představují 50 miliard. Můžete se k tomu nějak vyjádřit? Naše veškeré výkazy jsou publikovány čtvrtletně na našich webových stránkách, stále tam jsou. Zvláště informace, které jsou vytržené z kontextu, které byly publikovány týdnem, v podstatě nedávají moc smysl jako nějaká alarmující zpráva, jak jsou podávány, protože samozřejmě jako každý developer firma pracuje s úvěry. Zmiňovaný úvěr jako našemu největšímu bankovnímu věřiteli, která je Royal Bank of Scotland, která je vlastně jednorázový úvěr na financování portfolia nemovitostí v Berlíně, je více než 300 milionů, tato informace je správná, ale musíme si uvědomit, že to portfolio je veliké, je to více než 800 tisíc metrů čtverečních komerčních ploch, které jsou dokončeny a jsou pronajímány. Jenom ve srovnání toto číslo je řádově třetina pražského trhu kancelářemi, takže samozřejmě ten dluh, který financuje tuto akvizici, je adekvátní, není žádný problém se splácením. Vy jste hovořil o tom restrukturalizačním plánu a teď o jeho odmítnutí. Proč si myslíte, že byl odmítnut? Jaké byly důvody? My jsme předložili nabídku držitelům obligací, která se týká, to nebyl předložen business plán jako takový, ale nabídka
specificky jedna nabídka finanční restrukturalizace dluhu, které byly vydáním nové obligace, částečnou kapitalizací dluhu a částečným odpisem toho dluhu. Tato nabídka nebyla přijata, respektive dvě třetiny všech držitelů obligací ji nepřijali. Tím padnutím té dohody padá i ta dohoda s Colony Capital o navýšení kapitálu? Firma Colony Capital nadále má zájem o vstup, o investici do Orka, ale je zřejmé, že ty podmínky, které byly dohodnuty v červnu a vlastně exkluzivita, která byla domluvena mezi oběma stranami, která končí na konci listopadu, a jejíž podmínkou realizace byla vlastně dohoda se všemi držiteli obligací, nebude realizována. Znamená to, že dále budeme jednak z Kolony a ta nabídka nebo ten potenciální vstup musí odrážet tu novou situaci, která je. Jaký je řešení té stávající situace? V rámci vlastně ochrany, kterou máme, ta dává soudu, francouzskému soudu, jakýmsi způsobem moderuje a dává možnost dohodnout se s držiteli obligací jednorázově, čili to je ten proces, čili je to vlastně možnost, ale zároveň i povinnost vlastně dohodnout se s držiteli obligací. A vždy v zákoně je deklarována další možnost, že ten soud může rozhodnout o jednorázově bez souhlasu držitelů obligací o prodloužení splatnosti až o 10 let těchto obligací. Existuje vůbec ještě nějaká možnost, kromě té restrukturalizace dluhů nebo vstupu zahraničního kapitálu, na záchranu nebo na vylepšení pozice vaší společnosti? Pevně tomu věříme, pracujeme na tom, jako můžu říct, že stabilizujeme firmu na úrovni projektů, na úrovni projektových firem, a v podstatě ten dluh, ten obligační dluh na úrovni matky je, dá se říct, tím jediným a posledním parametrem, který zbývá do toho, aby se dal sestavit kredibilní business plán, který umožní a ukáže, že firma může pokračovat dále. A samozřejmě on bude předpokládat určité navýšení kapitálu, ale budeme pracovat s navýšením kapitálu, které bude reálné, a nemusí se to navýšení kapitálu nemusí být během procesu Safeguard. To může samozřejmě následovat až po něm. A na telefonu už je Jiří Zendulka, Atlantic Capital Partners. Dobrý večer. Dobrý večer. Myslíte si stejně jako viceprezident Orka, že prodloužení soudní ochrany před věřiteli je pouhou formalitou? Nevím, na základě čeho si vlastně pan Vobruba nebo management společnosti je tak jist, že se jedná pouze o formalitu. Já soud považuji za svébytný orgán a určitě v tomto případě se nerozhoduje pouze na základě vlastně požadavku společnosti. Musí určitě vzít v úvahu také zájmy dalších zainteresovaných, to znamená především právě věřitelů. A myslím si, že bude určitě v současné době podrobně zkoumat ekonomickou situaci ve společnosti. A pokud by to měla být vlastně pouze formalita, tak si myslím, že už by soud rozhodl. Vezmeme si, že dnes máme nějakého 7. října, to znamená již téměř 2 týdny po termínu, kdy měla skončit ta původní ochrana stanovená soudem. Co je tedy podle vás pro Orko v současnosti nejlepší? Uzavření dohody s majiteli dluhopisů, hledání strategického investora anebo prodloužení soudní ochrany? V tomhle směru asi nutno hledat kombinaci všech těch třech možností, protože bez té soudní ochrany asi ta dohoda s věřiteli ani nebude možná. Orko nastínilo zhruba svůj plán do budoucnosti. Myslíte si, že je životaschopné? Já si myslím, že se jedná pouze zase jen o určitou vizi společnosti, která vlastně v současné době není ani zatím nějak zásadně propracovaná do detailů, a všichni jsme viděli, jak dopadl vlastně první návrh restrukturalizace společnosti, který vypadal poměrně nadějně, životaschopně, a byl nakonec věřiteli, vlastně respektive držiteli dluhopisů, smeten ze stolu.
Tolik analytik společnosti Capital Partners Jiří Zendulka, já vám děkuji. A tolik pro dnešek na téma business a reality. Zítra se podíváme do světa peněz. Zaměříme se na krátkodobé spekulace na finančních trzích.